co si budeme povídat. Na ženách je většina péče o děti. Jsme s nimi většinu času a známe je o 9 měsíců déle. Ale i vy jste pro naše děti důležití. A to víc, než se může zdát. Děláte věci po svém. Někdy až moc po svém. Ale možná právě proto jste ve výchově tak nepostradatelní. Víme, jak moc je váš pohled na věc a vzor pro naše děti důležitý. Jste jejich hrdinové a díky vám ví, jak má vypadat a jak se chová správný chlap. Asi vám to neříkáme dost často, ale vážíme si toho, že tu pro nás jste. U nás všechno dobrý. Znám to vaše dobrý. Dáváme hold všem tátům, kteří s láskou pečují o své děti. You're tired, so leave it to